kam jede? Vole. Tak co tady děláš, náno? Tak seš normální. Ty kokote jeden. Ty vole, pěkně.
děláš prdel. Co? Za kamionem, vole, nalezený. Pičo, to je sebevrah, ty vole. Ještě v kroksech, pičo. Tak to jsem nežral. Ale jako... Měl nerva už. Normálně, vole. To asi nechtěl, kluci. Co je to dělat, vole? Vy jste tady v levním jak vylízanci, pičo. Obce, vole. Ty vole. Mrdí, pičo. Fuj, vole, to je smrad. Uděláme schválit. Jo. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open. Národní, vole. Blbneš, vole. Zaparkuj tam, čo to je blbec, vole.